Čaute lidi, vítejte na kanále Animal Show. Dneska si ukážeme jednoho z nejchovanějších terárijních zvířat v České republice, leguána zeleného. Pojďme na to! Tito velcí ještěři se vyskytují v lesnatých tropických oblastech Jižní a Střední Ameriky, většinou v blízkosti vodních ploch, kde většinu času tráví na stromech a keřích. Aby se na ten strom mohli vůbec nějak dostat, musí mít něco, čím by se mohli přichytit. K tomu mají tyto dlouhé a ostré drápy, které ale také fungují jako účinná zbraň, protože jak nimi leguán sekne, dokáže nepřítele opravdu škaredě poranit. Podívejte se na tento ostnitý hřeben na zádech a taky si všimněte tohoto velkého krčního laloku. Takhle velký ho mají zpravidla samci, samice ho mají o dost menší. Ocas u leguánu je delší než tělo a při ohrožení taky funguje jako efektivní zbraň. Mláďata mají 20 až 30 cm a dospělci mohou dorůstat až 2 metrů, což ale také vyžaduje dostatečně velké terárko, které je pro pár ideální o velikosti 2 metry na výšku, 2 metry na délku a 1 metr na šířku a pro jednoho leguána může být klidně menší. Potravu tvoří hlavně rostlinná strava jako zelenina, ovoce, pampelišky a tak dále. Jsou to stromoví ještěři, takže je nezbytností několik věcí na šplhání a nádrž s vodou, aby se mohli schladit. Také je nezbytností možnost vyhřívání pod UVB žárovkou, která dodává leguánovi vitamin D+. Důležité je, aby jim měli hlavně mláďata, protože pokud ne, mohou později nastat problémy s páteří, jako třeba deformace. Leguáni potřebují velkou vlhkost, takže je ideální, když budeme terárko rosit alespoň jedenkrát denně a při rosení se nebojte porosit i samotného leguána, mají to rádi. Teplota výřevného místa by se měla pohybovat mezi 30 až 35 stupni Celsia a přes noc by měla klesnout až na 20 stupňů Celsia. Při splnění a dodržování těchto podmínek se leguáni mohou dožít až 25 let, ale klasicky je to něco kolem 10 až 15 let. Jinak jsou to celkem nenáročná, krásná a zajímavá zvířata, dokáží se snadno ochočit a klidně je můžeme brát na ruce a taky, pokud si troufnete, ho můžete nechat volně chodit po bytě. Já jsem Miky, tohle je leguán a my se na vás budeme těšit příště u dalšího dílu, kde vám představíme Agamu vousatou.